Hello, já jsem KotVy a vítejte u dalšího videa o hře World of Tanks. Tentokrát si pojíme o nejhorších liních ve World of Tanks nebo nejzbytečnějších, kterým byste se měli rozhodně vyhnout, pokud nemáte opravdu hodně bitev odehraných a většinou tanků nebo pokud se vám vyloženě tady ty tanky nelíbí a prostě nedáte jinak, než je musíte mít. Takže jsme opět tady na stránce tanks.gg a začneme u čísla 5. Nejzbytečnějších liní, případně nejhorších. A to je linie japonských super těžkých strojů. Tyhle ty tanky jsou totiž většině případů úplně špatně navržené a do hry se vůbec, ale kompletně nehodí. Jako týr 5, no ty má tier, to o nich nebudu se bavit, nikdy tady v tomto je vůbec není dožité. ty jsou zapomenutelné, nekolitní a většině případů je spousta jiné nehraje, ale když se koukáme na týr 5, 6 a 7, tak ty stary jsou vysoce kvalitní, zvlášť 5 a 6 jsou možná až trošku moc silné. Ale je to hlavně dané tím, že mají velice kvalitní děla, spíš než čímkoliv jiným. A v případě toho týru 6 ještě přidá se k tomu hodně slušný pancíř, pro mě jako týru 7. A týr 8 a hlavně 9 a 10 jsou už úplné zbytečnosti. Proč? Protože ten týr, tady ty tíry, tady ty tanky jsou buď vždycky úplně brutální nebo úplně k ničemu. A teď si vemte, jo. My máme hru, ve které jsou prostě tanky, jako je isu 152, která prostě toho OHA nebo i ty, tady ty další story proběhují pro jak nic. A to je stěč tanků, na stejném týru. Potom máme ve hře Artillery. Ta prostě ne, úplně se nekouká na pancíř. Trefí to vedle splashem vedle OHA, mu to tisíc života on jede 25 kou, chudák a prostě to, to, se nedá vyhnout. A další a hlavní věc je to, že ve hře existuje drahá munice nebo bombonky. Prostě přijede nějaká je strojka, o, já tě neprobiju, tak nabiju, zmáčku dvakrát dvojku, no a už tu pancíř je úplně k ničemu. Ale ta tvoje pomalá rychlost a všechno ostatní ti stále zůstane. Navíc ten oho ještě například zrovna má úplně strašné skopení děla, že má problém skopit i na Tigra 2, aby na vůbec mohl střílet na tož na spojním něco takového, takže tady to je se opravdu musíte vyhnout, pokud možno. Protože i když se vám nestane nic tady z těch problémů, tak vás to prostě může hodit na otevřené mapy, když jste úplně k ničemu, nebo vás prostě napadnou metka, přijdou k vám do boku a vy neuděláte nic. Jo, prostě tady ty linie, buď, buď s nima jste, jste na top týru a prostě přátelé jsou hloupí, nebo to, a úplně brutálně jinšíte, nebo no, pak všichni brutálně vás, a opravdu si to nejplatí. Ale i díky tím týrům 5, 6 a 7 je to až na pátém místě. A pokud to budete hrát jen do týru 5, 6 nebo i do sedmičky, tak si to jen ještě můžete docela užít. A v tomto případě je to ještě docela dé, jen se vyhněte tím vysokým týrům. Takže teď na číslo 4, a to je linie sovětských stíhačů tanků, která končí objektem 263. Tato linie je totiž taková podivná, řekněme. Ty malé t opět moc zhotit nebudu. SU jsem strašně nehrál to. SU 100 je vysoce kvalitní tank, ale vede na linii s objektem 268 a na linii s objektem 263. Tak ty linie se si vyberete. Máte tady hodně solidní SU, i když takové trošku zajímá a potom brutální isunul a se čtyřku a poměrně k ničemu dost je to smičku, ale máte tady na výběr druhý. SU101M to prostě není moc dobrý stroj. To je jako střední tank, ale nemá nějak moc rychlost středního tanku a prostě taková T3 stovka Československá je lepší než tady ten stroj docela vodos. SU-101 je taky něco podobného. To je taky takový střední tank, ale bez života, bez schopení děla, jo. Teďka mu teda přidali nové dělo, ale myslím si, že to nestačí na to, aby ho jako by to zachránil. SU-154 byla zlepšená dost, ale... Furt je takový střední tank, nebo taková rychlá T-10 bez věže a bez dost tolik života a pancíře. Takže si opravdu taky nejsem, že to za to stojí. A strojka taky není úplně jako úžasná není špatná, ale ve hře, kde je hromada je drahé mojice, jak jsem to říkal, kde se může napad do boku, v pohodě ta je úplně bezbraná. To není úplně taky to, kvůli čemu byste chtěli zkoumat opravdu velkou hromadu zkušeností. Nejtelný je vyloženě špatná, ale pokud máte na, na expení, nebo zkoumání lepší věci, jako třeba druhou jiný z těch, sovětskou, tak rozhodně zberte spíš tu tu. Tady to si nechte spíš jako jednu z těch posledních. Teď se vyhráme na číslo 3, už na medaile umístění. A to je britská linie středních tanků, stíhačů tanků, promiňte, s Tudíž se tomu, to může zdát trochu jako střední tanky, ale opravdu tomu tak není. Tady ta linie už je opravdu hodně nekvalitní. Máme tady teda nějaké zajímavé stroje, které nejsou úplně špatné a někomu se můžou hodně líbit, jako třeba ten Archer. To je, má hodně zajímavé dělo a couvá. Prostě jde to opředu a couváte v podstatě, to je jako zajímavý koncept. A pokud nejste vyloženě hráč, který má hodně rád, někde se kempení, sedí v křoví a to, tak se nám to asi nebude líbit. Achilles je v podstatě takový horší Jackson, trochu rychlejší, s větším poškodním za Tu myslím, že ale zase nemá skupin dělat, takže to je prostě opravdu špatné. Challenger je střední tank, takový komet, ale přece má či průbojnost, ale jak nemá žádné ty dobré vlastnosti kometa jako skupin dělá, decenní věž, rychle otáčení běží a to. Pak je tu Charlotte, který je teda dost to je hodně pěkný tank, o něm jsem mimochodem dělal včera video, takže pokud si chcete vidět víc, tak se koukejte na to. Ale další ta stroj, už jsem o tom hůře. Convey je v podstatě taky takový zbytečný stroj. Je to takový střední, těžký tank, no spíš těžký tank, ale nemá pancíř pořádný, je strašně velký, to dělo jako ujde, ale nemá vertikální stabilizátor a to. Je to takový průměrný stroj při nejlepším. A většinu případů Tortoise bude lepší, nebo Conqueror, No a pak máme týr 10 a to je úplná kravina. Dělo je poměrně dost nespolhivé a co je nejhorší, že nemáte žádný život a žádný pancíř a to opravdu myslím žádný pancíř a žádný kamufaktor, okamžitě vás spotnou, to platí na ten předchozí stroj, jo? taky nemáte moc pancíře, okamžitě vás spotnou, umřete, protože podvozek je hodně slabý, ten probíje týr 5 jak nic, ale ta věž, ta věž není, prostě máte 12 mm pancíře, pokud nevěříte, jak se na to můžeme podívat máte tady 12 mm pancíře a to prostě probijete, nebo dokonce, no tak 14, no promiňte, 14 mm, ty brdio. To prostě proběhne všechno prakticky na autopen, jo, to probíje pomalu tier 3 na autopen automaticky, jo. Prostě a že, že to v pohodě probije, protože ten stroj je strašně obrovský. Tudíž, jak jsem říkal, snaží, strašně snadno se spotne a máte tady to ohromné čelo, takže když se zkusíte schovat za nějaký barák, který je menší než Empire State Building, tak furt vám tady bude koukat to čelo a všichni vás tam trefí. A to se baví jenom o AP munici. Co teď když nabíjete HE munici, to prostě probije a úplně rozseká posádku a všechno a život zmizí jak nic. No, o artinách už bych se radši vůbec nemluvil, takže tady ten stroj ve hře opravdu nemá moc co dělat. Takže číslo 2. Francouzská linie stíhačů tanků. Tady ta linie byla kdysi velice dobrá, až moc dobrá, ale prošla tolika nerfy, tolika zhoršeními, že už se to prostě dneska si nedá. Poslední řebík do Rakoje by se dalo říct, že bylo to zhoršení dohledu z těch stíhačů tanků, protože to zabilo v podstatě jediný hodně dobrý stroj v té linii, který zůstal, a to je S35CA. Ten stroj byl brutální kvůli tomu, že měl na hned z několika velice použitelných děl, velkého odměru dělá a k tomu přidával dost dobrý dohled. 400 metrů na týru 5 dohled, fantastické, ale to bylo bohužel zhoršeno. A z těch 400 metrů úžasných, co tady bylo, zbylo nějakých, a teď nevím, kde to přesně je, 340. To prostě už je hodně slabé. Ten tak to úplně zabilo. Ale 30 bylo vždycky špatné, bylo pak trošku zlepšované, ale to furt nezměnilo nic na tom, že ten stojí podprůměrný a ty další stroje byly hromadně nerfovány tolikrát, že prostě už se to dostalo skoro do nehratelného stavu a je úplně zbytečné jezdit. A co je 46 je horší jak Panther. A 48 jako by ujde a žádný zázrak a jak Panther 2 je výrazně lepší. Výrazně lepší. Nebo i Charotier ten nabízí věž. Foš byl velice pěkný tank, ale z mu pancíř, pohyblivost. A dneska je to prostě střední tank, který nemá věž a má ohromně slabé boky a velký. Prostě to dělo je v podstatě dělo středního tanku, akorát, že má o něco větší základní průbojnost, ale to v době, kdy střední tank nemá vůbec problém napadat do boku, a když náhodou má, tak prostě nabije drahou munici, to prostě není žádná výhoda. Naopak ta věž, život a nějaký ten pancíř na boku jsou vojké výhody, které ten foš prostě nemá proti těm středním tankům. No a ty desítkový foš je v velice podobný případ, masivně zhoršovaný mnohokrát, pancíř, dohled, chování dělal všechno a jako vrchol takový řebiček do rakve, zase tady v tom případě bylo to, že zhoršili alfu z těch 850, co ten tank měl a ostatní podobné, ty 10 stíhače tanků na 750. To ono u normálních stíhačů tanků to nebylo až tak hrozné, protože třeba zlepšili rychlost nabíjení a to, ale tady u toho tanku nezlepšili vůbec nic, žádnou rychlost nabíjení. A kromě toho, prostě to hodně opadnul ten potenciál toho zásobníku, protože on je sakra rozdíl dát na dvě rány v průměru 1500 a dát na dvě rány v průměru, kolik to bylo, 1700, protože s těmi, když jste měli dvakrát 850, tak jste prostě na dvě rány téměř vždycky dali tier 8, těžký tank. Takhle, skoro nikdy, jo. A celkově na ty tři rány to taky byl rozdíl proti tím tým 10 těžkým tankům. Fakt jako ten potenciál toho tanku se velice snížil. A jediné, co dneska, v dnešní době ten Foš dokáže, je na začátku občas trefit tak jednu, dvě rány, pak prostě minutu čekáte nic. A pak nakonec na vás najedou, vy vystří ten zásobník. Máte třeba přes ty 3000 poškození, a co jste vůbec nic neudělali a trápili jste se. To prostě na to opravdu nestojí a tady té se vyhněte, i pokud prostě máte v prakticky všechno ostatní. Ale není to nejhorší linie. Nejhorší linie ve hře, podle mého názoru, jako všechno ostatní, tady to je podle mého názoru, a sem, že jsem se to dělat co něco objektivně, je linie čínských středních tanků. To je vyloženě, pokud se, tady to není ani jakoby vyloženě nejhorší linie, ale nejzbytečnější, je to jednoznačně. Protože když se na ty tanky kouknete, tak všude máte jiný stroj, který je téměř podobný, ale buď úplně stejný nebo lepší už prostě od těch malých týrů až pro ty největší. Ty malé týry té hodně nebudu, ale typ 4 je. To je v podstatě t 34 která ale nemá skupen děla. Typ 58 je v podstatě t 485 která ale nemá skupen a má horší průvodnost. TC41 je v podstatě t 4 stopka, která ale má horší chování děla a s lepší konfaktor že To je jako jaký solidnější tank, ale na delší hraní to není, protože protože to dělo je opravdu občas hodně frustrující může být. Což 4 dvojka je asi nejhorší T-8 střední tank. Proč tomu tak je, si můžeme hned ukázat. Protože ta děla se úplně k ničemu. Tady to dělo prostě má extrémně duhé míření, strašně malou přesnost a malé poškodní za minutu. Hodně špatné, 100 mm dělo. A to druhé, co máte na výběr, je na tom už na ještě hůře. To je v podstatě dělo z IS2, ale je výrazně horší, protože vy nemáte žádné poškození za minutu, máte extrémně špatnou přesnost, koukejte na to, to je přesnost, přesnost jak houfnice. Prostě strašně dlouhé nabíjení, když už něco trefíte, tak je to takový malý zázrak, jo? a v podstatě 3, 4, 3 je tady s tím dělem výrazně lepší, než to je ten tank. Navíc vy nemáte žádný pancíř, znajitelné moduly, žádnou velkou taky ne, a horší fakt až ten předchozí stroj, takže pokud by to mohla být výhoda, tak to prostě není a tady ten tank opravdu T-44 je výrazně lepší než tady ten tank a T-44 není hodnocená jako nějaká úplně úžasná. Pak máme VZ-120. VZ-120 je T-54 s jiným dělem, ale horší T-54. T-54 má totiž, jako by, nebo o něco lepší mobilitu bych řekl, a určitě lepší pancéřování podvozku. Věže že asi o něco horší, a na tom tolik nezáleží, ten podvozek je zásadní, protože moje je hodně velký rozdíl, když, máte, když jste schopni odrazit občas ISK a občas IS 3 protože tady s tím tankem občas odrazíte to IS, -ko, když to s tou 4 můžete občas odrazit IS3. A řekl bych, že s tou TP4 spíše odrazíte IS3, než tady s tím takovým IS. jo. Proti třeba Tigrovi je ta TP4 téměř imunní a nižším k tím průbojnostem zepředu. To prostě dělá strašný rozdíl a navíc tady ten tank jakoby je celkově horší, tak o tom dělu se nedá říct, že by bylo vyloženě lepší, aby se to nahradilo. Protože to dělo má strašně dlouhý výtaz se strašně dlouhé míření, ne dobrou přesnost a dlouhé nabíjení a co je nejhorší, strašné skupení dělá 3 stupně vám bude extrémně vadit, téměř neustále a ona ta průběh jako nejšpatná, ale že by byla nějaká ultimátní se říci říct si nedá, kolikrát třeba ten problém porazit nějaké ty těžk těžce opanceřované cíle, takže to taky není velká výhoda. A prostě to poškodí za minutu a to skupení vám bude vadit strašně moc. To dělo prostě není lepší než tps 4 je jiné. Takhle to řeknu. Což když budete používat na tps 40 to dobré dělo, které má desitě průbnost a to, tak budete ty snad málo opanceřené cíle ničit jak nic a na op těžce opanceřené cíle můžete být napadnout do boku nebo nabít drahou munici a jste v pohodě. Když to tady to dílo prostě nebude dát dobře ani ty těžce opanceřené cíle, ani ty, ani ty málo opanceřené, protože na to prostě úplně nemá ty parametry, tam občas dáte hodně velkou ránu. Ale jako když už chcete dát hodně velkou ránu a mít něco takového rychlého, tak je mnohem lepší vezet 111 na 4. Protože tam má mnohem lepší pancéřování, ne o moc horší rychlost a to dílo je také lepší, protože má větší alfu místo 440-490, lepší čas míření, velice plné poškodí za minutu a 5 stupňů skopení a je lepší zhodnutí díla. Pokud chcete rychlý tank z velkou alfu 9 tak veze 111 na 4 je to, co chcete, ne veze 120. No a situace je jeden z nejhorších tý se středních tanků. I po těch jakoby úpravách, kterými prošla, prostě nemá na ostatní tý se střední tanky, protože ta alfa jakoby je třeba jako solidní, ale je to jen o 50 navíc, než má třeba e 50 m nebo Patton. A vy pořád vám bude vadit o hodně delší čas míření, horší přesnost za pohybu a výrazně horší skopení dělá nějakých 3,5 stupně, to myslím, že teďka je nebo kolik. To prostě je strašně znát oproti nějakým tomu Petnamu nebo Centro Action X. A ten tank oproti ním nemá ani lepší poškození za minutu. Jo, prostě ten a navíc je strašně dlouhý, ten stroj. Je dlouhý, takže když někde budete vyjíždět, tak vás můžou treknout a tak. Je to prostě nejmoc dobré, ani ten pancíř není nějak úžasný. Jako jste na TU 10, na to je zapomeňte, takže nějaký 220 efektivní pohodlný plát, to není nic moc, to je v podstatě podobné, jako má to T-54, to není prostě nějaký úžasný pancíř. Většinu nemají ty nepřátelé velké problém vás probíjet. Tak, a pokud byste mi nevěřili, tak tady je takové rychlé porovnání. A z toho můžeme hned vidět, že co se týče počtění za minutu, ten tak na tom je spíše průměrně oproti takovému Petnovi nebo ST nebo objektu 140 je na tom výrazně hůře a Action Electronics se na tom stejně dobře, akorát ta PSM trošku zaostává. Co se týče tak je na tom tak jako jeden z nich No já stejně rovně jako ST Bak, ale to není žádná výhra. Alfa poškození je sice největší, a o 50, to není opravdu takový rozdíl. Oproti tomu 140 už to rozdíl je, a to asi mám největší rychlost palby to je prostě lepší a hlavně to skopen dělá, a tady žijeme chování dělá, tak ten tank jako na tom není tak hrozně, co týče přesnosti zapojbu a tak, ale ten čas míření to hodně kazí a hlavně to skopen dělá, víte, že tady všichni ho úplně drtí jako v tom skopen děla tři stupně to je prostě extrémně, extrémně, extrémně špatné, jo. když to porovnáte s Centurionem, E50 M, nebo i tí, to, to 140, která je dost nízká, takže těch 6 stu, stupňů se nezdá jako tak dobrých, ale je to co solidní, tak prostě ten tank je na tom hodně špatně. A když si porovnáte, tady to jsou podstatě vlastně podobné tanky, akorát má tady ten 100 větší alfu, a když si porovnáte tu přesnou zapoju, jako má tady ten tank, jako má ta 140, tak je to úplně nikde jinde. A, tam, že by byl nějaký jako rychlejší, to se taky říct si že 140 má víc koní na tunu a lepší odpor pásů, takže nějaký rychlý taky nejste. A to je o tom paceřání jsme si už řekli. Takže to byly podle mě ty nejzbytečnější linie ve hře World of Tanks. Napište mi do komentářů, pokud s tím souhlasíte. A doufám, že vám tady to video jakoby pomůže, hlavně tím, jak se tolik bitev, se rozhodnout, na které ty linie rozhodně nejít a potom se s nimi netrápit, protože je to zbytečné. Oni sám Wargaming přiznal, že třeba tady to linie čínských středních tanků je špatná a že by s ní měl něco dělat. Takže pokud se to nějak změní, výrazněji třeba zlepší nebo předělají, tak, to, tak je to možné, že to bude třeba dobrá linie a v dnešní době není. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo a dejte mi vědět, jestli by se vám líbilo něco jako nejlepší linie ve hře World of Tanks udělat na to video. Tam bych ale ne, nedělal pořadí, protože to se nedá úplně přesně určit, která linie je nejlepší, jako se tady, to, ty nejhorší unie se určovaly snadněji. Takže to mi napište a napište mi názor ještě tady na to, jak se vám to líbilo, jestli vám to pomohlo a tak. Takže já jsem Bogotvy a čau.